Čum, normálně na ruce mám holuba na Karlovo náměstí. Na Karlovo náměstí nastavíš rohlík a přiletí ti holub na ruku normálně. Přehnaný, ne? Chápeš to, lasko? Normálně ho mám na ruce, ty vole, čum, na to, ty vole. Ale oni ti to vzali. Co? Ale čum, ty vole, já ho mám fakt na ruce. Ty pičo. Hej, ty oni se perou. Ale oni se perou. Hezky. Ty pičo. No na, vem si, no. No papej, no. Vem si, no. Juhuj, to je krásňoučký holoubeček, joj. A drž to. Je, ahoj. Máme tady kamarádi na Karlovo náměstí jsme. Lásenko, dívej se. A normálně mi z ruky žere holub. Nechce, papa. Víš, co to je, že z ruky, ne? Víš, co to je, že z ruky? Ale a čím na to, čím na ní? Čím na ní, chápeš? Jenom z ruky? Čím já ho mám, vidíš to? Ne. To je hezký, a to jsi vždycky chtěla, ne? Ho mít na ruce, viď? Ahoj. Ale jak se nás nebojí, chápeš to? Kolem nás chodí. Všude jsou holuby. Na Karlovo náměstí. Vem si ještě, vem si, no. To je krásný. Ty vole, kolik jich, cože? 3 už, jo. No papi, honem. To bolí. Tak tady to je Karlovo náměstí, no. To zdraví, kolik to bude mít schlídnutí, tady to video, ne? To bude mít hodně schlídnutí, Bude, ne? to děláš na ruku, teď kdyby. Normálně na ruce ho mám, chápeš? Vlastně končíme pokaká ruku. Čím na to, ty vole? Leďte. Ne, co děláš? Pojď zpátky. Máš ještě roliček? Jo, mám.